Annyeonghaseyo! Přátelé, kamarádi, fanoušci, já tě zdravím, já jsem JD, alias Luba, neboli Kulíšek, podle toho, jak dlouho se známe. Chtěl bych tě pozvat touto formou videa na náš jubilejní, nebo respektive na můj jubilejní večírek, který se bude konat 15.11. v klubu Anery, kde oslavím neuvěřitelnou cestu 20 let hraní v tomto klubu a tímto prostě děkuju Anery za tu trpělivost, kterou se mnou musela vytrpět. A zároveň všem hudebním nadšencům, jako jste vy, abyste si přišli tuto akci užít. Bude to takzvaná cesta od roku 2004 až do posavať, což česky znamená doteď, a budu rád, když se jí budeš účastnit anebo prožít naše společné vzpomínky, zážitky a neskutečnou show. Samozřejmě zavzpomínat na staré časy a hudbu, která nás provázela celý ty roky neskutečným způsobem.